Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u posledního dne této dekády. Byl to obrovský rok, ale už je to za námi všechno. Pro mě to byl taky docela důležitý rok, zase jsem si prošel spousty změnama, jak jste mohli vidět. Potočil jsem spoustu her na tom YouTube. Naštěstí to neskončilo u Minecraftu, ale jsem zpátky u LOLka. Uvidíme, co rok 2020 pro mě má připravené. Každopádně Šesby pro vás má připravený sestřih z toho, co bylo za tento rok nejlepší. Takže vám přeji všechno nejlepší do nového roku. Nikde se nezabijte, nevožerte se moc a dejte si jednu na mě. Jo, uvidíme se v dalším roce. Čau, čau. Hele, čau, kámo, hele, jsme slyšeli, že máš hodně keše a nás prostě zajímá, kdo seš, kámo. Tak já jsem se narodil v Česku, ale i když jsem Čech jako Polenu, tak mě tady nechtěli suky, tak jsem se odstěhoval do Norska. Tam mě ale taky nechtěli, tak jsem se odstěhoval zpátky do Česka a sestavil jsem tým profesionálních analytiků, kteří mají kontakty na jednotlivé sportovce a odborníky. A když na mě lidi byli takový suky, tak jsem se rozhodl lidem pomáhat vydělávat. Protože to dává smysl samozřejmě. Kámo, tak to je hustý, kámo. Hele, kdybychom si chtěli taky zarobit nějaký lové, tak jakože, co máme udělat, kámo? Funguje to tak. Ty vidějí 5000, já to udělám 20. 95% úspěšnost, za měsíc to budeš mít. A nebo mi dej 5000 a připojí se do VIP skupiny, kde ti budu dávat tipy na sázky. Mohl bych prostě vsadit víc a pak ty prachy dát na charitu, ale rád prostě rozdám peníze košťatu. Jo, tak to je super. Tak já si tady vytáhnu těch 5000, co lidi běžně nosí po kapsách, já to tady mám někde v kapse. No, tady to máš. OK. Díky. A teď dávaj vypadni. Tak jo, tak díky, kámo, tak my jdem. Čus, kámo. Napálených tam byl třeba jeden 16letý, který... Cože? Napálených tam byl třeba jeden 16letý. Cože? Jak 16letý, ty vole, si spadl mamce na hlavu? Jak se můžeš nechat bojebat tými Twixákama, když tě je 16? Jak vůbec můžeš neironicky sledovat jejich kanál? Ty jsi starší 13 let, já... Tady máme... Tady! On je na sračku! Ona mu upadla noha! Co to kurva je? To reklamuju! Moje Taryho figurka za 1549 korun! Plus poštovní, který jsem vůbec neplatil, platili jste to vy, ale... Tak to je skvělý, no! Objednám si figurku, ty vole, tady se porozníká, dorazí Martin Rota! Tady tohle zřejmě bude na to, abych na to nasadil tu nohu. Takhle nějak to patří? Takové prodloužení ty jeho haxny, nebo... No tak, kočko, no tak, neboj. To nevadí, že tě bolí hlava, je prostě jenom tam... A půjdem, ne? Počkej, tady actually rada. Když holku bolí hlava, tak naopak sex na to pomáhá, takže to je výmluva. Takže teď, pánové, vaše holky nemají už možnost se vymlouvat, protože to víte. Neumíš vařit, tak to doufám, že umíš aspoň pořádně cucat péra. I tell you what, darling, you know, a girl needs to have some talents in the house, so okay. If you're not good at cooking, you better be real good at sucking dick. What? You're fucking the way it goes. Freak. Saying how it is, babe. Never a truer word spoken. However, it should never be spoken outside of the game, so don't say stuff like that. It's true, but don't say it. Proč máme tak... low priority queue, ty jsi byla toxic, nebo co? Ne, to je já moje, ne? Já nebyla toxic, mě se nenačetla hra. Já tomu nerozumím. A co to znamená, jako, že musíme počkat 20 minut, nebo musíme sejít 20 minut. Musíme sejít 10 minut v queue, abychom měli jako hru, jo? We're on easy street.
Můžete mi říct, proč ta Tereza to lívla? Halo? Halo? No ne, ne! No já tomu nevěřím, ty vole! No ale počkej, Tereza, to asi nestihne doběhnout. Ne! Ne, opovaž se! Opovaž se! Já jsem ale nestihla! Já zabiju obě, ty vole! Ne! Toto si děláš prdel. Si ho jdete... Ježišmarja. Já už ho tam viděl v tom zrcadle do píči. On hnedka po mně vyběhne, já musím sejmout, já prostě na to nemám. Hej kámo, půjdeš. Je na čase, aby si opustil tenhle svět. Skvělý. Parádní kamera. Parádní kamera, ty vole, fakt! Výborně, výborně! Parádní kamera, parádní aim, parádní hra, úplně parádní všechno, parádní soubož a... Jak jsou realisticky posraní. Lo, aha. Tapex zdechl, tak se posral. Ty vole. 2019 graphics, ty vole, skutečný remaster. Tohle je Taryho právník. Taryho právník je naštvaný, protože Herdin v posledních dnech dělá Tarymu špatné jméno. A proto mu po vzoru Datla jde zlomit nohu. Já si tu figurku nechám se zlomenou nohou, to je dobrý, já nechci reklamaci. Ne. Ne, prosím ne. Pédo vyhledávače. Co jste čekali jako? Ne, já nebudu psát po, já jsem tam byl jedno, abych ukázal, že mám svoje videa aj na Pornhubu. Nebudu psát po. Však už tohle vám musí stačit, však vidíte, že navštěvuju PC Gamer, Plug DJ, ProBuilds, svoji stránku, vítejte na webu Pavla Herdy a Mikeše, i ten posraný Lamparty hotel v Luhačovicích, kde jsem byl dvakrát, jsem navštívil víckrát než Pornhub. Učíme se, mučíme se, škola je hnusná, to víte. Kdyby zaplatila někomu 100 000 a tohle naspívá do mikrofonu, tak z toho udělá průměrný YouTubeový song. Žijem, life. Všechno je alright. Počkej, takže čeština, děti. Slovenština. What the fuck? Dej z čeja do Ajo nebyloch. OK, dobře, tak jdeme na další video, to je v pohodě. Historicky poslední refund na tady tohle, už mě s tím neserte. Já nejsem ve hře, neřekl jsem, že plánuju s někým hrát. Neposílejte mi nějaký skurvený invity do hry. Já vám to nebudu refundovat prostě. Už nikdy. 10 000 v hajzlu. Invite do hry. Pokud někoho hledám do hry, tímto si můžeš koupit místo. Pokud řeknu, že někoho hledám do hry a hraju s diváky, tímto si můžeš koupit místo. A přísahám bohu, jestli to pošlete ve špatný moment, tak už musíte být fakt 150% dementi, anebo prostě vám to těch 10 000 diamantů stojí za to, že se naseru. Já si počkám za 5 minut, až vám to dost jako přijde, že už to není vtipný, tak se vrátím a můžeme pokračovat, jo? Teď má zase Tereska. Hej, než serte, my jsou ozvěnové. Já tady s tím Tereso, ty se uklidni. Hej, tohle je fakt. Ale ona se ptá na ty tvoje ty a ty seš tam tak sprostej, že ona je teďka už taky sprosta. Ale ne, proč jí to pouštíš? To ale není pro ní. Ona si to pouští sama. Tak jde rodičovský zámek na ten počítač. No já to neumím. Já mu nedělá ani ubíratele. Já jako u něj odběrám, takže, ale... A jo, Radko, ale to už je jako moc, jako to, že mě sleduje a učí se o ně zprostý slova, to je jedna věc, ale jako, že mi nedá ani subscribe, jo! Protože mě to mámka zakázala, že tě nemůžu sledovat, tak jsem ti nedala ani odběrat. Co to? Ustup, satane! Co to? Prachy! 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 Prachy!
Konečně nastala krásná chvíle večera, kdy si s úsměvem můžu povolit pásek, vytáhnout si svého macouna z trenek a pořádně ho vymrskat za uši. A ukaž prosím ještě, jak bys držel. Čokověnec se mi z toho rozevírá. Jak bych ho držel? OK. Nemusíte se jako roztahovat nohy a sedat si za mě. To se asi nevyjíždí. To je idiot. Myslíte, že takhle vyjedu prostě i v reálu na dálnici, že prostě jen držím plyn a čumím do mobilu třeba? Nekručím tolik, je blbě. Kámo, já jsem jezdil, ty vole, on je mrtvej. Kam jsem zmizel? Ať ti dá číslo. Já tomu zmrdovi chci přelámat nohy. On napsal, že co by se zmizel. Ale hej, nepiš tam to s přelámanýma nohama, nepiš to tam. Ty jsi se byl do pisí. Pavliku, ty jsi fakt písu zarej, to není moc. Pavle, to super posral, děláš si ze mě prděl. Pavle, ty jsi fakt písa, vole, to není moc s tebou do pisí. Ježiš. Proč všechno? Proč všechno musí řešit ty? Ty jsi úplně vypatlaný, Pavle. Do prdele! Kurva mač! Ty vole! Ty dole! Kurva! A písni! Ty jsi pane! Jedno to jsme si nedomluvili! Co se to děje? Kurva! Rusi sary, Björn sablu. Máš hezky osy, ale ty bych tě tak nakopal do prdele, ty píso jedná, že to bys píso, kurva do písí ty, Pavluku, můžeš mi něco vysvětlit, ty dostal epileptický záchvat s tebe, ty píso, že nebo sama zene, ty píso. Žádek fajné farmy měl, ila ila jo, kurky koko tu i koko tam, koko tu koko tam, ciak letil koko, džiadek fajné farme měl. Jo, pojďme, koko tu koko tam, ciak letil koko, džiadek fajné farma měl. Jajajajo. Ty vole, Pavle, dobrý. To je ono, ty vole, huuu. Ochranalaku. Co to dělá? Ochranalaku. Já nechci si na to... What? Ochrana laků. Prosím už ne, prosím. Ježíš! Já jsem pro vás vlezl do tamtý myčky, nechal jsem na sebe vodu sečet, zatímco to umývalo vaše kolo a vy mi řeknete, že to nestálo za 2000? No, nestálo, pane. Tak jestli jsi debil si upad, je kurva? Shaolin, co to je za problém, tak jsi... Shaolin, dej mu... Jo, Titan. Tak jsi dobrý. Co máme hned? To Titan jeblej. Jak jeblej? Co říká? Shaolin, ukáž mu kumfu. Hej, ty píso. Oj. Nebude nazývat můj kamarád píso. To je jeblej. Curáku jeden. Kolčiští a pirdole, jdi tě jdou za náma. Nemaj sensu. Neboj. Já pirdole, oni si zapliší rénu, já pirdole. Oj, Ujezdaj. Já pirdole, kurva. Líbí se mi tvoje nipple seriózně. Jo, chceš ji ukázat, tak dívej. Oh, pěkně jsem si je teďka vytáhl. Jo, vidíš je? Moje mamka je závislá na League of Legends. Dobrý den, jsem Pavel Mikeš a moje máma má 6 účtů na League of Legends, všechny jsou víc jak level 30. Hraje každý den. Říkám, a já jsem byl zanedbán. Ok, sorry, musím si připravit reakci. Držte hubu. Kurva fix. Mamko, tady mi nepomůžeš. Mamko, běž do toho, běž na jinou linku. Máš tady dvě plný linky a přijdeš mi vyžírat farmu na tu mol. Neříra mě. Vidíš to, jak to u nás je? Za dobrotu na žebrotu. A co jsi mi prosím tě dala za dobrotu tady? No, že jsem ti chtěla pomoct, ne? Ale takhle mluvíš se svojí mamkou, která tě nechala bydlet ve svém domě tolik let. Ano, to je přesně, ano. Co tohle to je? Já jsem tady od rána makala jak šrouf. A on jenom hraje videohry. Nemakačenko.
To jsou ty influenceři. A Grálus, Vojtěch ustý se. Aha. Vojtěch mi zabil mámu. Vojtěch mě zabil. Je to líto, Pavel. Počkej, tě někdy uvidím, já ti dám. Já mám ráda Kamila. Já mám rád Evu. A vždycky, když se na ní kouknu, tak dole cítím radost. A nevím, co to znamená. Přiměřený hopky, moc malý hopky, přiměřený hopky, moc velký hopky, moc kurva velký! Mrdám to! Ne! Stále ani ne ve stoka, já už se dostal do stok, Vojto, já jsem spadl dvakrát. Drž hubu, ty čuráku zasraný, jako kdybych ty vole nestačilo, že jsi mi tohle ukázal zase, ty špinavče! Au! Dobrý, nic mi není, nepoškozuju se nebo tak něco. Ahoj Twitch modi, jsem úplně v pořádku, vidíte to, family friendly, máme tady společnou rodinnou zábavu. Že jo, čete, všichni se smějeme. Všechno je v cajku. Radku můj, tak stůj, neodcházej do dály. Vždyť víš, jak mám rád pánský anály. Nemám meč, já chci meč. Incense. The same as incest? Mother used to use. Mamka používala incest, jo, no, bych taky používala incest. Mít tak pěknou dcerušku. A Hugo je taky docela rozmazlý, bych trestal análně každý den. You've got nothing better to do than muck around with a corpse. Můžeš se přestat sukat, ty kokote? To je smrt. To je šulín, vole! Auťák. Mamko, co půjdeš do džungle? Malfajta. Ale zabanuj to Babylonem! Malfajta. Ale zabanuj něco! Co? Zabanuj něco! A teď ho mám? Můžu namit? Zeptej se Míše. Ne, my právě že půjdeme invade, že jo? Ne! Ne. Já půjdu invade do tvojí prdele, ty vole. Wow, Pavle, o to... Co, tak už jsi zletělej, ne? Wow, Pavle. Tak to jako na to něco mění? Jo, aspoň to bude legální. A hele, teď přijdu já, jako tady ten správný hrdina. Neser mě! Nežer mi momentu! Ne, je to tvoje, je to tvoje. Ne, já... V pohodě, je to tvoje, hrdě. Hej. Je to tvoje. Jestli to někdo z vás vyžere! Má to pod kontrolou. Chraus. Naše! To mi tak trochu jako nesedí, co tohle má být? What the hell? Kajsa, are you okay? Are you okay, Kajsa? Ona má víc kloubů v té končetině, ty vole. Aha, co to? To je nějaká skládací ruka, ty vole. Kamo, rychle běž, utíkej, dokud můžeš. Ta má sobě nečisté geny. Napište mi nějakou modlitbu do chatu, kterou můžu říct, abych se dostal na dobrou stranu Bohu. Aby prostě nažhavil mozkové závity tady těmhle jedincům, kteří se mnou hrají. Dicko, mode mi dead. Jsem navždy zatracen, tohle je očistec, tohle už je očistec, já jsem umřel a chystám se. Martin je furt tady, tak se měj Martine, já už tuhle část zvládám, Martine. Martine, kam jdeš, vole? Kam si myslíš, že jdeš? Dívej, Martine, já ti to ukážu, Martine. Už vidím, jak to posedeš. Běž první, dámy mají přednost, ty sukínko. Ne! Ježíš, to je nádhera. Pane bože, dobře já s tou Rek'Sai. O můj bože! To je pásovec. OK, a co já s tím mám dělat? Fakt vtipný, tyhle. Ty si myslíš, že jsem úplnej retard, ne?
Já lidi upřímně opravdu odmaturoval jsem na státním gymnáziu skoro s vyznamenáním, skoro jsem si zandal vysokou školu, vypadl jsem jenom kvůli tomu, že to bylo tak kurva easy a chodil jsem na poslední opravný termín a učil jsem se den před zkouškou a ztratil jsem poslední moje motivaci, měl jsem na TSPčkách 99% přestaňte si myslet, že jsem nějaký imbecil už kurva, já na tady tyhle sračky nenaletím. Look at the top of his head. Držte hubu. Mně to teď došlo a fakt vypadám jak Freddie Mercury. Proč tam jsou černí zombici, cože? What the fuck? Hola. Počkej, to je jako možná bílej. Pavle, ty kontroluješ prostě barvu pleti těch zombíků. Ta kontroluje si tady rasová diverzita v zombících samozřejmě. Jo, jo, jasně, ty rasisto, ty kontroluješ, jestli můžeš dropnout to slovo. Plešinkre, ozač se. Jakože černí černoši nejsou nasraní, že to řeknu, nebo co? Ten je bílej. Pavle, víš, co bych ocenil? Kdyby si přestal kontrolovat barvu kůže a začal pomáhat ty kůže. Počkej, já tady střílím to, neboj. Já zkontroluju kůži a pak odstřelím. Takže jdem na to, jo? OK, dobře, jdem na to. Ty kundo spíčená! Já ti projebu páteř, prdelí! Hajzle! Ty mě budeš rušit můj telefon, když si pomoct tým kamarádům! Ahoj tak, Štěpánko! Už jsem 12, ona ty neslyší, já mám sluchátka, ty vole. Já vím, ale tak... Ahoj Štěpánko! Ne, ani když budeš zvát, tak tě neuslyší. Klapíme ho, ať nám nikam neuteče. Pojď prasátko, pojď, pojď, vlez tam, do prdele. Tak. A mám tě, historie se opakuje. Ty kundo! OK, to je, hele, nechci vás vidět v tom chatu dělat nějaký korelace, jo? Bylo to prostě černě zbarvený prase, nebylo to vůbec nic společného. S někým, ty vole, reálným. A už vůbec ne člověkem. Rozumíte? Proč je bílá? Co tím naznačujete, pane Mikeš? Chceme být nejsympatičtější pro co největší procento diváků na Twitchi. A proto jsem zvolil bílou barvu, protože statisticky největší počet diváků na Twitchi patří do skupiny bílí 13letí panicové. A pro tyto je tato streamerka ideální. Pozdravte Pavlínu. Ztratila se na týden bez nějakýho varování. Už to nedělej, prosím. Hoši, ty jsou na mě závislí. Chci vidět tady ty ceciny. Ale už nám tady přišlo pití, máme tady tři drinky. Já už mám svůj drink. To si děláš prdel. Pavle! Oh, Pavel Mlíkeš! Pavle, to si děláš prdě! Ana X, Pavle, a koukej to vypít. Mlíkeši. No dělej, glo. To si děláš prdě. Pavle, nepozorcej se z toho, dělej. Pojď si, no. Pojď, Onem. Pojď, Pavlíku. Na zdravíčko. Aspoň nebudu handicapovaný chlastem, jak vy. Ale nesmíjí se, jak největší opa to vypije, takže... Ale... Ještě k tomu na X. Masturbování přímo na streamu, smutné a vtipné zároveň. Nahlášet stream, to... To je fakt nejhorší typ diváka, vole. Ještě mi nahlásí pičus jeden. Sestra je naživu a není žádný risk na životě, ale potřebuje opečovávat během dalšího týdne a tvoji rodiče prostě nemají čas práci. Mama se tě zeptá, jestli můžeš přijít a pomoct jim v této blbé situaci. Nemůžeš samozřejmě streamovat ze špitálu, co uděláš? Nasrat. Kolika tomu uhlíku mám molekula naftal... What the... Co to kurva je? Já, ty vole, padám jak raketový fyzik, kurva. To mě, vole, nenaučili v základní škole života, vole. Do píči. To se mě děláš, prdela, se mě Tyhle, tak atomu je, Pavle, atomu je hodně, vole. Ty mě děláš prdel, ne? Dobrá práce. Ty vole.
Hoši, vy jste úplně vyřízení, ale no, jako ježišmarja, jak se ta hra jmenuje? Fotbal! Fotbal! Pane. Ok, začínáme to tělo dít. Já jsem staklej. Já... Kamu, já jsem tak staklej, že mi to ani to Erko nepomůže. A few moments later. Přísám bohu, že se to hejbe o ty milimetry. 2 hours later. Kamu, já se odstaknu, já vám říkám, že se odstaknu. Hejbe se to fakt jen o pixelíček vždycky, ale dostanu se pryč. Nebojte se. Ne! Ah! Ne! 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 Já! Ne, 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 ne. Prostě jako vždycky spamuju mezerník. To je tak. Odpočívej v pokoji, Billy. Můj nejoblíbenější herec z homosexuálního pohádky. Oh! Oh, co to bylo? Prostě vyskočit... Oh! Oh! Oh shit, teď je mlháno, to je skvělé. Aaaaaaah! No do píči, ty vole! Kurva! Mě nerespektují ani lidi, co mají 160 cm, jenom základní vzdělání a nemají ani řidičák, ty vole. No to kurva si děláš prdel, ty vole! To si děláš kundu! Já moc neznám, co to kurva. Tak dobrý, a teď šukejte. Šukejte, jak velcí vemenatí psi, a vy taky klidně. Všichni šukejte. Ty budeš šukat, všichni budete šukat. No, takže oni jsou v tý kole. AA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 
Tak... Ty hnedka vytočil tu nejhorší volbu. Jo, mi ctíčete. Je na čase se vysrat na tady tenhle job. Teď je to jenom o nervech. Vytáhnout Čulína, aby mě byť za perma banoval. Ne, fakt jste si mysleli, že si ty vole dám permaban, jasně že ne. Ale ne, já nejsem ještě schopný ani se odstěhovat, můžeš chvilku počkat, ty zmrde. Do píči! To je sráč! Je oveška, poče, ty tady tak sama. Chudínko malá. A oni chtěli, abych tě utratil, ty vole. Ale tak se hní, ty píčo. Je, promiň, já nechtěl. Promiň, já mám problémy, chci ovládat. Ještě jednou na hardcore, tak už ten hardcore budu hrát off stream, pokud teda něm nebude progres nějaký. Co to do píči je zase? Kurva drát!
kurva do prdele, co to bylo zase za mrtku? Ty pochcanej cosplayer stromu, ty vole. Takový hrát, jo, úplně, ty vole. Úplnej zámek, kámo. Tak od Schwarzenberga. Už mi píše řád německých rytířů. Že jsem jim to zabavil. Neprávem. A koukám, že jste se vrátil k osvědčené architektuře zvané Kostka. Ale potřebuju to jenom z praktického hlediska, hele. No tak jsem piči. Běž dolů, hrdine! Běž dolů, je to tam super, co tam český hrdine! Seru na vás, vole! Pak nám to tady přišel. Kdo to tady přišel? Ajajajajaj. Tento donáte dávám kvůli pejskům, opravdu mám rád pejsky. Aha. Ano, já vím, Pavle, já vím. Nemá to nic dělat s tím, že se zase chcípnul v Minecraftu jako ta malá píča, viď? A teďko malduješ pravděpodobně na streamu, tak tam házíš rukama a říkáš, to není pravda, ty plešatej hajzle. To je smrt, ty vole. Ne, ne, já jsem chtěl vyvolat ven, nechte Daniela. Nechte Daniela. Běžte na ty venku, ne na něj. Držte hubu. Držte hubu! Oh. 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 Jo, vlez do mě, komu. Oh. Oh, snap. Ty, a nebolí tě to, mi to takhle zařízlí. Prostě chill, no. To jsem doufal, že se stane, no. Si to prosím taze o seba dole, chcem vidět tvé mužské tělo, s něhož se můj čurák toporí a má orgasmus jako z děvky, která dosáhla 13 let, prcal bych te, až by ti oplodnil žaludeční štávy. Okej. Okay. Děkuji. Hele, Emeraldy! Kurva přesouvá, to pak si nemůžu čupnout. No prostě jsem vám chtěl ukázat, že tu děvku jde stáhnout z kůže. Pojď sem, ty smrde! Pojď sem, pojď sem! Run. Pojď sem, ty smrde, pojď sem! Pojď sem! Všechny vás pomlátím, všechny vás pomlátím! Pojď sem, ty smrde! Ježišmarja, kdo nám tu tady chcípne? Ježišmore, ty jsi tak roztomilý, jak máš tu červenou čmouhu na zádech. Rasisti! Bojkot! Šovinistické hovězdné píče! Co budeš dělat, až tvoje kariéra skončí? Neskončí, moje máma říkala, že skončí. Moje máma říkala, že skončí a bez vejšky mě nikam nevemou, tak se zvědávají na tebe. No jo, jenže tvoje máma, ty vole, ví, že ti je 30 a furt tu ní, tak jako ona prostě nezná úspěšnýho. Jo, kdyby měla mě. O můj bože. To je debil, umře na miniony kundo. Omae wa mou shindeiru. NANI?! Ne, můj citron, kurva. Je ta ryba na tom vůbec? Kurva, ona je moc horká. Kde je ta špachtle? Ta hra je rozbitá. To je jednoho z toho hře na to. Moje špachtle! Proč já toho polevku ještě použiju, to někomu ještě naleju. Pro dnešek jsem hotov.
asi tu Leonu, že? Jo, tady chceme trojku Leonu. Určitě ano, určitě. Joink, Steve Sniper, skurvenej! Shit, to je moc na toho Broma. Kurva, fix! To ne, ne! Do píči. Běžte do píči, fakt ty vole. Dokud to tam napíše něco o mně, tak je má permu. Here's what you wrote. Pavel. Já nevím, jestli mám hlasovat pro Pavel nebo Pavel. Až konečně pořádnou narozeninovou výzdobu. No hovno! A ještě tam mám počítadlo Sabu za dnešní den. Počkat, jak... Lukete, to tam dáváš... To tam dáváš jako ručně, anebo... Anebo to jako počít... Nebo to jako tam nějaký algoritmus, který počítá ty Saby, co dneska byly děleno dvěma, protože to je... Přesně ten počet sabů, co jsme dneska dostali, minus ty, co jsem giftnul. To je tvůj věk, vole. To je věk, ty potrate. Pozoruji tě, že usínám. Doufám, že to TFT uděláš nějak akční. Ty vole, kurva, jo, tak jo, tak pojďte, hoši. Pojdeme ještě kdy po stříle. Jdeme na to, ty vole. OK, jdeme dovnitř. Ty vole, bacha, on má velký kvér. Sabo, sabo, za to, kde jste, ty vole. OK, Draven furt žije, takže nedostanu další šanci, protože jsem vyhrál! Oh yeah! Tak to jsem nečekal, ty vole, musím poděkovat pasákovi, že mě do té hry uhnal. Plus 36 LP. Tak teďka mě z toho challengeu už nedostanete. To musí být na challengeura. Ten námrt jak svině, no jasně. Jo, jsem tam, no. Za 7 minut je ze mě challenger. Já tady trpím, máchám tady rukama jenom za to, že mi lidi dávat prachy. Cítím se jak šlapka utyče. Ani si nesedej smějící se smajlík. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Pink fluffy unicorns. Pojď si pro mě. Ne! Promiň, zabít jsem tě nebylo v plánu. Pardon, ale pokud vzduchem neléta židle, tak to není Retro XD. Jsi spokojený? Pane bože, to musím vyzkoušet. To bude hustý. Jo, říkají mi zbíječka pája. Rozjebu tě na sračky. Co? Rozjebu tě na sračky, horu. Jo. A to jsem si myslel, že to bude. Na hovno tady kopat, ty vole. No, hurá, vole. Really? To je všechno. Tohle ty máš skurvenej midgame, jo? Plut jak ze spíčenýho Lidlu, jo? Nechal si tam live shot. Já nepotřebuju! Vymazán z existence. No jsem v piči. Cucejte mi péro, čupky!